Nazdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u 6. dílu ze hry Rom 2 za Octavianu Řím. V minulém díle se odehrálo pár věcí. Ta nejdůležitější je, že jsme tady pobili rebelskou armádu, která žila v Saloně. A díky tomu, že jsme rozdrtili, tak se schválně podívejte, jak se celá Itálie má. Jdeme do plusu konečně a můžeme tady stavět už ve velkým, takže rovnou si tady uděláme povrchový důl. Jídlo tady rozšíříme, co nejvíc to jde. Další novinky, že lepidův Řím je totálně vyřízený a v našem díle ho určitě doděláme. Přemýšlím, že v tuhle armádu uděláme čistě žoldáckou. A vyšleme ji na toto město. Doufám, že tady nebude žádný loďstvo, aby nám to zase sundalo. Ale zase je zbytečný, aby jsme s touhle armádou porazili tuto. Pak šli na město a pak se zase stahovali. Takže tady uděláme žoldáky, nebo uděláme tady čistě jenom vigily. Což si myslím, že je dobrý nápad. A vyšleme jí sem, tady posádka není téměř žádná. Jsou tady ty legionáři, ale ty by měly padnout. Ještě tam naverbujeme když tak nějaký žoldáky, aby jsme jí měli silnější. Pak ještě jedna novinka, že Octavian byl zraněn. Ale naštěstí se mu nic hroznýho nestalo a zase stojí v čele naší velké armády. A dneska si znova zaútočí a jeho další cíl bude Cordoba. To je asi všechno. Nic víc se nestalo. Ještě tady, že tady verbu armádu. Ta příštím kole bude hotová a asi se zaměříme tady na ty Markomany. Mají tady docela dost armád. Takže já si příštím kole tady na verbu generála a žoldáky. Možná to udělám i zde, což si myslím, že bychom mohli ubránit, pokud se nespojí tyhle ty dvě armády a nepůjdou společně, což by byl docela velký průser. Ale zase, když zautočíme na Noreu, tak by se jedna armáda mohla stáhnout k nám. Necháme se překvapit. Díky tomu, že tady ten pořádek je suprovej, tak přemýšlím, že hodnostáře pošleme sem, aby jsme tuhle armádu mohli využít. A asi to uděláme. Tak pojď. Asi ten pořádek trošičku klesne, ale ne už o moc. Když odsaď odejdeme, budeme minus 3, takže to riskneme. Potřebujeme zrychlit naše tempo. Už nemáme žádný finance, takže nebudu zdržovat. Jdeme dál. Doufám, že ty Markomani mi neskazí plány a nezautočí na mě teď. To bychom museli celkově překopat. Koukám, že se snaží ubránit ještě ty dvě poslední města. Ale to se jim už nepovede. Nemají tolik měst, aby uživili tolik armád. Návrat domů. Tak. Vznikla nová frakce. Motivované, spokojené, lidé se mají suprově, což těší i mě, že si můžeme konečně dovolit více věcí. Jak to tady vypadá? Ten Rutubis se dělá, já vezmu tuhle armádu, vyšlu ji někam sem. Viděl bych to, že s Octavianem klidně můžeme rovnou zaútočit. Máme tady ještě vojenskou sabotáž, snad nám trošku pomůže. No, něco málo. Tak, jdeme to oblehnout. A nebudu na nic čekat. Dáme agresivní postoj. A dáme obsadit. Tak, Cordoba je naše, zase tohle iritace. Tak, uděláme z toho občanskou kolonii. Tohle to budu chtít zbourat. A uděláme tady akvadukt. To bychom měli. Já vezmu ještě tuhle armádu a zkusíme dobít nový Kartágo, jestli se to povede.
A půjdu někam s touhle armádou sem. A získáme tady Numanty. Tak, tobě tady ještě zkusím naverbovat nějaký žoldáky. Snad to bude stačit. A pak vlítneme sem. A to bude jejich poslední sídlo. Naštěstí tady Antiqua zdrhá, nebo se snaží ještě obsadit nějaký město. Doufám, že se mu to nepovede. Tady se nám staví úplně všechno. Tak, ty seš tady. Což znamená, že já si krásně naverbu dvakrát jízdu. Tyhle ty propustíme. Uděláme ještě jedny střelce a zbytek uděláme legionáře. Vypadá to, že asi dílny se nedočkáme. A nechce se mi to tady bourat. Tak, to bychom měli. Když už teda budeme mít komplet tuhle armádu, tak tu pošleme na Noreu. A tebe budu chtít poslat sem. Tohle město není chráněný, takže to si necháme jako poslední. Já si tady zkusím zabezpečit tohle město. Abychom toho nelitovali, jsem se na to vykašlal. Dáme si tebe, sice za 5 kilo, ale máš i dobrý vlastnosti. Tak, dám ti tady dvakrát jízdu. Třikrát tyhle ty kelčtí válečníci. A tady harcovníky. Tak, to by šlo. Ještě bych ti tady mohl udělat čtyřikrát tyto. A myslím si, že se na ně můžeme vrhnout. Tak, jdeme dál. Abych nezapomněl, hele, tobě dám kulturu samozřejmě. I tady jsme na tom suprově, podívejte se. Ty začátky jsou těžký, ale když je překonáte, tak jste na tom úplně v pohodě. A je to tady. Řím Marka Antonia nám vyhlásili válku. Povolat na pomoc spojence. Jo, my asi máme s tady těma armádní spojenci, já to zkusím. A přidali se k nám oba. To je slušný. Nechápu jeho krok, proč to udělal. Když se stejně na nás neřítí. Egypt taky nám vyhlásil válku. No, začíná se to vyvíjet pěkně. Jasně. Takže já těmhle stejně nevyhlásím válku. Už jenom z toho důvodu, že mě podpořili. Mise byla úspěšná, získali jsme 9500. Udrželi jsme si 110 jednotek. Máme nový úkol, ovládni 38 sídel. A získáme 7,5, to docela jde. Potíže s otroky. Kde? Magistrátní úředník si stěžuje, že prý máme příliš málo otroků. Když otrokům naložíme více práce, budou sice výkonnější, ale mohou se bouřit. Tohoto úředníka by mohla uspokojit menší investice. Ne, ne, my žádný otroky nechceme už. Sice asi to mají, v té době to měli hrozně rádi, ale já to rád nemám. Zkusíme naložit s tím jinak. Tak. Tady se mají dobře. Ale docela mě štve ten Egypt. Chcete si to rozmyslet? Jo, vlastně, no jo, klientský stát, no tak to je jasný. To když to zkusím, tak ani kdybych vám třeba nabídnul nějaký prašule.
Přijímáte. Já s váma jako bojovat nechci. Ty peníze mi za to stály. Co kdybychom zkusili obchodní dohodu znova? Tak se na vás vykašlu. A co říjí Marka Antonia? Nechcete? Nechcete. Dobrá, tak s tebou bojovat klidně budu, ale Egypt zatím ne. Nejdřív se tady potřebuji vypořádat s Lepidem. V Kordobě si uděláme určitě průmysl. S Octavianem asi nejspíš potáhneme dál. Tak, zkus otrávit zásoby. Super. Podívejte se, on má úplně obyčejné jednotky, co s tím chce dělat, jako. Tak, já si tady zaberu tohle město. To bychom měli. Děláme si tady pěkně jídlo. A až se nám to tam trošičku zotaví, tak se budeme řítit na tohleto město, Toletum. Ale s tímhletím ještě budu chtít zkusit dobít tohle. Ale opět asi budu potřebovat žoldáky. Bohužel. A pojď. No. Vypadá to, že nemáme žádnou šanci. Beranidlo. Počet tahu do kapitulace 6. Klidně počkáme. Nedělá mi to problém. S Octavianem budeme muset teda něco vymyslet ještě. Tak, tady ještě kolo. Ty pojď sem. A začni tady fungovat. Co my tady budeme chtít udělat? Jídla tady máme dost. Viděl bych to tady na místo setkání. Uděláme tady obchod. Těch 12 000 abych možná i pošetřil. Vypadá to, že už tady mají 3 armády. Což je docela průser. Já si tady ještě něco málo na verbu radši. A přemýšlím, že jim vyhlásíme taky už válku. Počkej, ale já nechci, aby umírali, takže se stáhni do města. Zkus tady podníti povstání. Super, minus 22, to už je lepší. Tak, tady jsme na nule, když bych to tady rozšířil. Proč ne? Tak, tohle si asi necháme. Jdeme dál, to si uděláme v příštím kole. Udělá se nám další technologie. A měl jsem se radši podívat na Marka, jestli tam něco neplánuje. Tak, plánuje. Takže tady budeme muset navrbovat další žoldáky nejspíš. Moment. Will you not give our people a little gold? You have much, and our people do not wish to become the slaves of envy. Nechci. Ale docela mě tady teď zaráží ten Egypt. Tato frakce uzavřela spojenectví s našimi nepřáteli, což pro tebe znamená hrozbu pro nepřítele. Mise byla úspěšná, ovládni 38 sídel. Zaber tuto. Jo. Vyhlášen nový úkol, podrob si 11 různých frakcí. A získáme 16 000. Plněj a místní ekonomika vzkvétala. Tak moment.
si děláte srandu, ne? Takže já jsem jim zaplatil úplně k ničemu. A jdou sem dvě armády. No naštěstí. Tady máme dost peněz. Ale tohle nám stačit nebude. Já se můžu dát jedině takhle legionáře, jestli to vyjde. Tady stejně budeme muset udělat posádku, jinak nám to zaberou, a teď se modlit, aby nešli se mnou. Když tak tohle město bychom pustili. A já potřebuji co nejdřív teda sundat Lepida, ať se můžeme zaměřit na Egypt. Jak jsme na tom tady? Tady stále nemůžeme hejbat. Kordoba, tady budeme chtít udělat rozhodně latríny. Hele, ty seš tady. A já potřebuju... Kde tě mám? Kde máme tu špionku? Jsem slepej. Tady. Běž sem. Ještě nemůžeme jít. Mě štve. Teď mám dilema, že jo. Potřebujeme se tady zbavit Markomanů, ale potřebujeme se tady zbavit i Marka. Což asi znamená, že já vezmu tuhle armádu. A vyšlu jí sem. Co tady máš? To bychom ještě tak tam nedojede. To bychom nějak vyřešili. To bych se tolik nebál, ale spíš se bojím hodně toho Egyptu. Teprve zajímavý to bude. Kohorty, no. Minus 5% k ceně za nábor záškodníků, to není špatný, ale já bych rád ještě tady zvýšil příjmy. Aha, výskytů. Taky nebylo špatný. Uděláme tohle. Pokročilé stavební techniky. A já to tady rychle teda přehodím asi nejspíš. Když bych tady dal generála, tak to bude to samý. Tohle je na prd. Sice jsem dal 5 kg, ale to je zbytečný. Kde se můžeme ještě bát invaze? Tady to je v pohodě. S kým oni mají dohody? Podle mě s nikým, ne? Nemají. Greetings. Speak plainly and without idle purpose. Vazalství nechcete. To je hodně těžký teď. Já to asi přehoupnu dál. To je pravda, že já bych potřeboval jít s tebou. Ale pojď. Pojď. Já si tady dám takhle generála, aby nám nevzali město. Sice nám teď klesnou příjmy úplně dolů. Ne, stále nemáme šanci. Tak jdeme dál. Ještě tady něco udělám.
Mám ti tady lékaře. To je všechno. Tak, teď jsem zvědavej. Tak co, Marku? Ty se radši stáhni. Já ti tam seberu město. To budeš čumět. Co je tohle zase za armádu? Pá to, že ten Egypt jde pro nás dobře. Klidně, aspoň mi pomůžete. Jestli teda ještě máte nějakou armádu vůbec, teda asi nemyslím, že byste měli nějakou značnou sílu, ale pokud máte nohy, ruce, budou se mi hodit. Ekonomický záměr. Jak se rozrůstá tvá říše, potřebuješ stále více peněz do státní pokladny. Otevírá se ti celá řada lukrativních možností, která z nich ti připadá nejziskovější. Obchod, místní a zahraniční, zemědělství. No. No tohle to asi ne. Výnosy ze zemědělství, tvá péče, blabla. To by bylo dobrý. Průmyslový potenciál tvé říše je zárukou toho, že budou přírodní zdroje využívány s maximální možnou efektivitou. Já si dám možná tohle. Dáme si průmysl. To zemědělství, jaký by nebylo špatný, to máme taky dost. Přírůstek, povzbuzené, spojenectví zase. Jasně, tady nám to začne umírat. Tak, ale obyvatelstvo je spokojené. To je hlavní. Tak, my se tady potřebujeme asi nejspíš zbavit týhle armády. Tak pojď. Super. Dokážeš si tady o sebe postarat? No, asi moc ne. Tak si stoupneme zde. Nemají nás jak obejít. Ale ty to tady pokud možno vem. Těsné vítězství mi nevadí. Důležitý je, že to je naše. Super. Dáme tady pastviny, jako vždycky. Tohle to bych chtěl přestavit na přístav. Co zde? Stále posádka nulová. No docela jsme se tady zbrzdili teda. Hodně zbrzdili. Stihneme ještě toto. Mám strach, že ne. I když možná, že jo. Medijská jízda, to je úplně špatná, tu nechci. Tu nechci, jak jste na tom vy tady? Začínáte konečně verbovat armádu. To bylo na čase, takže zkuste tady něco dobít. Pokud možno. Ale s tebou tady obsadím. Agresivní postoj. Tak, Imperium roste, to je dobrý. A super, získali jsme hodně kvalitní město. Což znamená, že já tady budu chtít zbavit dvou legionářů. A uděláme si tady dvakrát balistu. To je ono. No, a co tady s tebou?
My se zatím jako moc hejbat nemůžeme. Máme spoustu armád, ale je nám to úplně k prdu. Ty zdrháš, to děláš dobře. Ještě 4. Tady nám to asi bude furt umírat. Ale nedá se nic dělat. To by budu chtít dát kurýra. A zkus ještě jednou podnítit. Super, minus 19. A jdeme dál. Vyhlášku můžeme udělat, ale ta počká zatím. My máme teď dost věcí na práci. Už tady pomalu zase válčíme s každým. Nesmíme udělat žádnou chybu. Musíme se pořádně soustředit. Hlavně toho Lepida dneska chci porazit. To jsem vám slíbil a taky to dodržím. Super, vypadá to, že zdrhaj. Ale my jsme tam naštěstí vytvořili armádu. Tak, Belgové. Byl odhalen, to mi nevadí. Motivované, spokojené, pozbuzené. Proč? Seš tady plus 13, takže nekecej. Super, tohle bychom měli. Přemýšlím, že dobijeme další město. Když odejdu, co se stane? Plus 1. No, vezmeme si ještě jedno. A obsadit. Minus 16, to není dobré. Tohle budu chtít zbourat. A tohle uděláme obchodní přístav. To nějak zvládnem. Co tady? Tady už mi to začíná fakt jako umírat. Docela krutě. Uděláme si tady chrám boha Neptuna, aby se nám zlepšil pořádek. Tebe tady zkusím ještě otrávit. Nevyšlo to, škoda. Zase získám Eboru, která je úplně snadno k obsazení. Takže si ji vezmem. Tohle to hned přestavíme na dílna na zpracování železa. Klidně tady můžeme něco udělat. Dáme tady Jupitera. A necháme tady obilné sípky. Proč ne? Tak tohle bychom měli. Co kdybychom ještě... Je tady nějaká posádka nebo není? Je. Co kdyby... to je na prd. I když... To jsou velký ztráty. Jsou hodně velké ztráty a to jsem asi pokonil. Ale zase by možná tady ta armáda mohla zdrhnout a to město bychom získali. Co zde? Tady už je to trošku lepší. To si vezmeme teda v příštím kole. Co mi tady? Hele, co kdybychom tohleto rozpustili? A udělali si tady něco svýho. Balistu máme, ještě jednu jízdu si dáme. Dvakrát, třikrát oštěpaře. Snad mi nedoběž tohle město, to bys mě hodně naštval. Co nám tady zase chybí? Hele, tobě budu chtít dát velitelé. Tobě budu chtít dát válečníka. A zatím vyhlášku nechci. Tak pojď, Marku.
Čekám na tvoje chyby. No, vypadá to, že jsi teda nic moc nevymyslel. Je možný, že se k nám blížej nějaké armády. Asi přijdeme o tuhle armádu. Zkus drhnout. Jo, tak tady přijdem o armádu, ale to mi asi ani moc nemrzí. Dělali jsme jim ztráty. Tak ještě něco málo tam udělej. Vůbec nevadí. Teď získáme aspoň nějaký příjmy navíc. A oni přišli o jednu podle mě armádu, která by je mohla podpořit. Ale zase jdeš blbě. Ale pro mě dobře, ale pro sebe špatně. Super. Tak ty jsi ještě odstrčil trošku dál. Tak, agresivní postoj. To město jsem teda chtěl já. Ale asi ti to nevadí. Já jim zkusím dát. Obchodní dohoda byla zrušena, to mi nějak nevadí. Potíže s otroky zase. Ne, furt dokola. Kde? Tady, ale tady se to zlepší. To bych se nebál, ale spíš mě tady. Co kdybych vám tady dal cíl? Jeho sídlo. To nebylo špatný. Asi to teda nesplníte, ale za pokus nic nedáme. Tak, máme tady podporu, já tady už nebudu čekat. Jako moc nám toho nezbyde. Tak ještě počkáme. Ještě dvě kola. Co tady, hele? Tadle je velká armáda, tohle tu zkus otrávit. Nevyšlo to. Tohle to Octavian zvládne. Bez problémů. Tak, pobít. Agresivní postoj samozřejmě. Tak. To bysme měli. Získal si další nějakou dovednost, takže ti tady dám stratéga. Tohle už nám neublíží. Jsi to nezískal. Děláš dobře. Že mi to necháš. Tak. A vypadá to, že čekáme na poslední město. Jídlo tady je, takže tady dáme jenom pastviny. Nějaký cvičitel gladiátorů dělal pro jednoho člena tvé rodiny špinavou práci. Doufal, že s tím získá jeho přízeň, teď ho ten chlap zkouší vydírat. Nabídnou mu peníze, žádný úřad tomuto může nabídnout. I když má ten chlap pořád kolem sebe kloubko gladiátorů, smrt ho spolehlivě umlčí. No, to je docela těžké. Když ho zabijeme, může se stát, že se nám to tam zbouří. Když mu nabídneme peníze, tak zase ukážeme svoji slabost. Jen ať si dělá, co se mu zlíbí. Pro ty, kteří něco znamenají, má Lany z toho slovo pramálou váhu. To je sice super, ale
Ty krása, teď mám dilema. Nebo nedělat nic? Taky volba. Já bych ho určitě zabil, ale asi bych tady naštval otroky, ale necháme ho zabít. Ať se nám to zbouří, aspoň bude větší sranda. Tak, s tímhletím asi už tady nic neudělám. Jak to tady vypadá? Tady jsme na nule, tady taky. Jo, tady bych chtěl udělat posvátnou půdu, asi pro jistotu. V saloně uděláme teda obchodníka. Zkusíme tam zvýšit daně. A tady bychom mohli dát chléb a hry. Tak. Snad lepida už rozsekáme. Marek tam zase něco předvádí. O tohle přijdem. Tak ne, nepřijdem. Že by si padnul. Jo, jo. Je přesně ono. Tak. Tak. Lepidové armády se snaží zdrhnout. Naštěstí nezdrhne daleko. Potřebujeme využít tyhle armády, jsou tady zbytečný. Zkus porazit ty zbývající armády, co ty na to? Spojenec potvrzuje válečný cíl. Jsou znepokojeni, no jo. Nedá se nic dělat. Vliv máme 31%, to moc není. Tak. Hele, hele, co kdybychom to tady ještě zkusili otrávit? Vyšlo to. O, ten je vyřízený. Tamhle ta nám neublíží, co kdybychom si sem ještě poslali jednu armádu. Tak super. Podřídit si, no, to by bylo pro ně asi hodně krutý, ale já je tady nechci obsadit. Tak, Lepidův Řím padl. A máš, co si chtěl. Tak, nový Kartágo je docela slušný, ale tady nám bude asi hodně zbytečný. Tyhle jednotky by nebyly špatný, ale jsou téměř stejný jako legionáři. Římskou balistu tady máme. Necháme si i pomocnou jízdu. Akorát si tady doděláme dvakrát tyhle ty oštěpaře nebo třikrát a zbytek legionáře. Tebe bych mohl klidně už rozpustit. Tobě dám další dovednost nám ti uniknout.
Teď tady pár kol vydržíme. A stáhneme se. A půjdeme na Egypt. Akorát teda mě štve, že to nemůžu přestavět. Já tohle to budu chtít dát. Všechno. Tohle to dáme pryč. Tohle to dáme taky pryč. Na tohle musíme počkat. Co zde? Tady jsme plus 6. To už je mnohem lepší. Že bych se na ty Markomany vykašlal. Ale oni mě tady budou strašit a ta jedna armáda stačit nebude. Válčí s nima teď někdo? Nikdo. Kdybychom se tady dali dohodu, tu nechcete. Se musíme hejbnout. Já to risknu. Vykašleme se zatím na ně. Vezmu tuhle armádu. A vyšlu ji sem. Se můžeme když tak při nejhorším stáhnout tuhle armádu. A tuto. Octavian to zvládne když tak tady sám, ale... Radši ani ne, když tady jsme naverbovali docela slušnou. Ještě to tady samozřejmě doděláme. A tohle finance nemáš. Tak, tobě dáme. Vyhláška, atlet. A jdeme dál. Tak. Lepida se nám jakoby podařilo zastavit. Teď je nejdůležitější rozsekat Marka a Egypt. Snad se to taky povede. Ještě si dobijeme jedno město a pro dnešek to zase zabalíme. Si užijeme taky srandu příštích dílech. Tak co, ještě vymyslíte něco? Doufám, že vy se nezblázníte a nevyhlásíte mi válku. Tak, výzkum byl dokončen. No jo, oni si mi budou zkusit, nebo snažit ho zabít. Kde? Tak, tebe nezranili, aspoň že tak. Tak tohle bychom měli. Uděláme si organizaci kohort. Najednou to tady můžeme rozšířit, co? No, já si půjdu dál. Teď budeme na nule. Ty tady budeš jak, za jak dlouho? Ale jo, snad nám to nevezmou. Tak, další město je naše. Opět nesmyslně postavený. Tak, ale tady nám aspoň nehrozí žádný útok. Tohle bychom měli. Co zde, můžeme odejít? Tady jsme minus 5, takže tady ne. Tohle to chci přestavět. Tady udělám akvadukt a průmysl. Tak tohle máme, takže to můžu taky zbourat.
Cordoba, no. Zatím pro jistotu nic dělat nebudeme. S jídlem jsme tady na tom dobře. A já tě rovnou vyšlu na Egypt. A tebe si vezmu taky, holčičko. Tak pojď. Já myslím, že pro dnešek to můžeme ukončit zase. V příštím díle nás čeká hromada práce. Musíme tady rozdrtit Egypt, což nám dá podle mě dost zabrat. A hlavně budu chtít doničit tady Řím Marka Antonia, který si začal s náma válku, ale že by na tom byl nějak skvěle, se říct nedá. Úplně snadno jsme tady dobili pár měst. Teď se tam řítí další armáda, ta tady dobije Naissos. Až tyhle ty úplně komplet rozsekáme, tak na řadě budou Markomani, Kvádové, Arejci a spousta dalších frakcí. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Ahoj.